Tým záruky kvalit se po nějaké době nachází na trzích jako Brno. Ty se tentokrát nesou v asijské tematice. Peti, co bys ráda ochutnala tady z asijských jídel nebo vůbec co se tady nabízí? Je tady zastoupení asi 5 asijských zemí, což je Čína, Japonsko, Vietnam, Libanon a tak podobně. A já teda dávám přednost sushi, nevím jak ty, ale určitě je tady jak sushi, tak je tady třeba marinovaný tuňák, nebo je tady libanonská pochůdka, chléb, řepový salát a tak podobně. Já si myslím, že na své se přijdou všichni asijští milovníci. Tak to já ráda určitě něco ochutnám, jestli mě doprovodíš, budu moc ráda. Jdeme? Pojďme, jdeme na to. Jsme na asijských trzích jako Brno, tedy trzích s asijskou tematikou. Je to premiéra, takže co nám o nich řeknete? Že je v Asii větší teplo než dnes a jsem hrozně rád, že přišlo tolik lidí a že tady všichni s námi jsou, protože v téhle zimě to nejde, jsou to jediné dva nejchladnější dny. Ale proto je tady Asie, abychom se zahřáli, že Asie je pověstná pokrmy, které jsou trošku víc hot. A asijské trhy jsou vůbec poprvé v Brně, budou každoročně se opakovat stejně jako Burgerfest a je to v podstatě už 4. foodfest pořadí. Máme za sebou Burgerfest, máme za sebou Steakfest, Polívkafest a po asijském festu bude následovat opět Burgerfest, bude festival ryb v červnu a na podzim další 3 festivaly. A když jsme na tom asijském, co tady můžou lidi ochutnat? Co tady dneska je za pokrmy? Nepovím. Já věřím tomu, že si tohle všechno zjistíte u restaurací, které pokrmy nabízí. Máme tady několik restaurací, které každá nabízí několik typů pokrmů, aby jsme obsáhli ideálně celou Asii a je to opravdu pochoutka. Co nabízíte tady u toho stánku, co si tady můžeme dobrého dát? No, já vám ráda nabídnu jako pad thai, typicky thajské jídlo, které velmi jako s námi ší v Thajsku. Když půjdete do Thajska, tak nesmí chybí pad thai. A jině ještě tady spíš nebo saty, taky výborně naše kulturu thajské jídlo. Jo. A co je to za maso? To je kusecí maso, ještě krevetový spíš. Krevety taky jíme hodně, no a ještě nesmí chybí singabia, tajský pivo, který velmi jako prostě kombinace dobrý s tím jídlo, no. A tom yam kung je výborný pálivý pikaník, který s námi celý světa, říkáme tak, jo. A hodně lidí to tady vyhledávají, už je to trochu známe. S námi, no. Právě mě úplně překvapím, že teď šeší snad tajský jídlo nebo tajskou hodně, tak jsem prostě jako ráda, překvapím to. Co nabízíte v tomto stánku? Koukám se Mladý kokos. Řekněte nám o tom něco. Dobrý den. Tak Mladé kokosy dovážíme z Thajska a právě tento Mladý kokosový ořech obsahuje uvnitř 3-4 deci kokosové vody a právě ještě je tam i dužina, která je taková jemná, vláčná a právě celý ten kokos je moc zdravý. Má plno vitaminů, minerálu, je to třeba super na cvičení, protože to vlastně obsahuje elektrolyty, které pak hezky zregenerují to tělo. Také tam jsou bílkoviny, takže když někdo chce cvičit, takže vlastně to může použít takhle. Jinak kokosy teda máme z Thajska a máme takový e-shop a vlastně lidé mají o to velký zájem. Je to prostě taková novinka, nasykáváme to tak hezky na špalku a pak vlastně člověk přijde, nasykneme a rovnou popíjí. Tak, my jsme restaurace Klub cestovatelů a jsme taková asijská, dejme tomu Indie a arabské světy, takže nabízíme takovou kombinaci těchto dvou kuchyní. Ve světě se to je úplně normálně, akorát v Evropě na to nejsme zvyklí, takže tyto jídla od úplně pikantních až po vůbec nepikantní jídla. Nabízíme tady mandlovici, nabízíme tady všechno, co má co dočiní s mandlema, co kdy leželo vedle mandlí, nebo do toho spadly mandle. Takže máme rajčátka nakládaný, sušený s mandlema, paštiku s mandlovicí, minelády s mandlema, kávu mandlovou a samozřejmě mandlovici, to hlavní. Co nabízíte v tomto svém stánku krásně? Dnes pro vás připravíme japonské suši, grilovaného tuňáka, grilovaného lososa, a to všechno. A co jde nejvíc na odbyt? Už jste to tak vytipovali? Samozřejmě, úplně všechno. Úplně všechno.
Takže všechno je výborné. No, předpokládám, že ano. Tak jo, tak moc děkujeme. To úplně stačí. No a musíte přijít ochutnat. Vidím, že ochutnáváte už něco z místních stánků, co jste si dala. Dal jsem si tajskou polévku s krevetami. A obecně k asijskému jídlu, jaký máte vztah? Zde tam si Poslední dobou velice kladný. Vidím, že už jste tady něco ochutnali, jaký máte vztah k asijské kuchyni. Tak já mám vztah k asijské kuchyni velice kladný. Já nejvíc miluju asi asijské nudle na všechny způsoby. A už jste tady něco ochutnala? Tak třeba arašidovou sušenku domácí, to je výborná, můžu doporučit, a víno z černého rybízu. Tým záruky kvalit se pomalu loučí z trhy jako Brno. Dnes jsme ochutnali asijská jídla a bylo to opravdu skvělé. Moc se těšíme na trhy květnové. Pro záruku kvalit Lenka Vaničková.